Šestý ročník házenkářského festivalu konaný 6. až 8. září otevřel letošní sezónu žákovské házené v Lovosicích. V místním sportovním areálu bojovalo ve třech halách a na venkovních hřištích 72 družstev v kategoriích mini, mladší a starší žáci. Mladší žáci Lovosice A zahájili sezónu vítězstvím v turnaji a navázali tak na loňské a předloňské výsledky v této kategorii. A družstvo prošlo šestičlennou skupinou poměrně jednoduše. Družstvo hrálo na dvě sedmičky, přičemž obě sedmičky soupeře snadno přehrávaly rychlostí a důraznou obranou. Snad jen v utkání s Velkým Meziříčím se první šestka trápila, druhá pak s Mladou Boleslaví. Sílu družstva prověřila teprve utkání o pořadí, ve kterých byli soupeři technicky i fyzicky lépe připraveni. Důraz lovosické obrany ostrým spojkám soupeřů toho moc nepovolil a byl tak základem k brankám z rychlých útoků. Opravdovou zkouškou ohněm bylo až finále proti Plzni, neboť ta kromě rychlosti a důrazu měla i silově výborně vybavené hráče. Obě družstva předváděla rychlou hru s velkou agresivitou v obraně. Plzeňští v utkání eliminovali největší zbraň domácích, rychlé útoky, ale pestrá hra lovosických v postupném útoku nesla ovoce. Lovosice si stále udržovali jedno až dvoubrankový náskok, vedení ve velmi vyrovnaném utkání se domácí udrželi až do samého závěru. Vynikající výkony odvedli oba brankáři, Skalický byl vyhlášen nejlepším v turnaji. Trenéry potěšilo, že všichni hráči na palubovce byli soupeři nebezpeční, všichni hráči se zapsali do tabulky střelců. Nejsilnější zbraní družstva byl ale kolektivní výkon. Pro Bčko to bylo první seznámení s opravdovou šestkou házenou. Příslibem do budoucna je, že se projev družstva utkání od utkání zlepšoval. Nutno ovšem přiznat, že fyzicky i technicky byli všichni soupeři nad jejich síly.